prečo si prišla opäť aj po roku do Talentu? Do Talentu som prišla, pretože chci skúsiť šanci ešte jednou. Minulý rok to bolo fakt super, mám z toho úžasné spomínky, ale tenhle ten rok bych do toho chtěla dát ešte víc. Čo to znamená ešte viac? To znamená, že celý rok jsem fakt trénovala, hodně jsem dřela na tom, abych teď tady předvedla jako něco velkého. Něco se chystá. Bude to něco vlastné, alebo něco jiné? Budu zpívat písničku od Franka Sinatry, ale více mi líbí teda v podání, bude to My Way, více mi líbí v podání Elvise Presleyho, ale já to budu zpívat jak Aninka Paldusová, tak snad se to bude líbit. Ako? To je, doufám, že hezky. Vydáš za seba všetko? Přesně tak, dám za sebe úplně všetko a prostě to tam rozparádím. A vtedy se nedostala až do finále, bylo ti to lúto? Když jsem se do finále nedostala, bylo mi to líto, ale já jsem si řekla, že jde dál. Zkusím na tom zapracovat sama a pak když jsem viděla další upoutávku, já říkám, dobrý, jdu na to znova, je tady další šance. Očekávání jsou finále? Moje očekávání jsou finále. Přeju si to finále a já doufám, že to tak bude. No a co se změnilo za ten rok? Teda vidíme, že vyzeráš jinak, že se ti troška imidž aj zmenil. Proč si tamka rozhodla pro změnu imidžu? Tak já ani nevím, prostě to přišlo samo. Já jsem si obarvila vlasy, já říkám, možná se to ke mně bude hodit víc. Já už říkám, už nejsem ta holčička, že jo, už mi je 21 let, tak říkám, zkusíme to trošku jinak, jo, chci, aby všichni viděli tu změnu. Trošku jsem na sobě zapracovala trošku víc. A říkám, dobrý, jdu do toho pořádně natvrdo, když už teda, tak už teda jdu pořádně. Lidé tě teda poznávají? Lidi mě hodně poznávají, jako když jsem skončila to první kolo, nebo takhle, když jsem vyšla z Talentu, tak říkají, půjdeš dál do finále, půjdeš, já říkám, já nevím, ale my tě známe, já jsem třeba ty lidi ani neznala. A oni, oh, ty jsi byla v Talentu, že jo, ty jsi byla super, a ta strašnou radost mi to udělalo, to bylo opravdu fakt krásný jako zážitky, jako s tímhletím. Videa na YouTube aj všade sa zdieľali celkom slušne? No ako práve že jo, že práve že i komentáře byly jako hodně pozitivní, jako že jsem na to fakt koukala jako a začala jsem jako dělat i vlastní tvorbu, což si mi pomohlo bez Strejda, no a i lidi se jako by na tady to ozývali, že se jim to líbí, tak kdy jako nahrajou další písničku a tak, já říkám, dobrý, tak možná, že brzo. A zmenil ti Talent tak trochu i život, alebo tě nakopol v té tvorbě? Talent mě nakopnul. Život mě změnil v tom, že prostě posunul mě dál právě, že i ty lidi se ke mně chovají úplně jinak, že to je prostě fakt velká změna, jo, to ani nějak nedokážu tak říct, kdyby někdo jako žil jako místo mě, jo, takhle. Ale ten kousíček toho, co mi dřív chybělo, tak mám zase zpátky a jsem teď fakt strašně jako moc šťastná jako z toho, no. Teraz jdeš pokračovat v tom začátku. Přesně tak, jdu pokračovat a teď mám jako svůj sen stát se zpěvačkou a budu se ho držet hodně dlouho a já doufám, že mi to všechno vyjde tak, jak má.